Naše nakladatelství vám přináší audiopovídku Růženy Strnadové Lež má krátké nosy. Čte Jiří Miroslav Valůšek. Stečku, nad kterým kroužila pověst o zlém přízraku, se narodila holčička Amélie. Rusovlasá šestiletá dívenka s jedním mimořádně obyčejným snem, panenkou Melabel. Rostomilou hadrovou princeznou v růžových šatečkách a s blankitně modrýma očima, které se zavírají, jakmile panenku položíte na záda. Všechna děvčata v okolí takovou měla, a nemohla si ji vynachválit. Možná by si ji Amélie tolik nepřála, kdyby věděla, do jakých potíží ji panenka Mel dostane. Amélie na maminka pracovala jako prodavačka ve smíšeném zboží a její tatínek si poranil páteř při rekonstrukci památkové věže na městském kostele. Byl proto na invalidním vozíku. S jejich platem si panenku dovolit nemohli, Amélie ale ve svých šesti letech, bystrá jako všechny děti v jejím věku, váhu peněz bohužel nechápala. Často se proto hněvala a neváhala si také v slzách občas zakřičet. Don, potupený muž bez možnosti uživit rodinu, chtěl dát malé Amélii všechno, co by si přála. Proto, když byla Mary v práci a Amélie ve školce, Jezdíval po městě a sbíral plechovky, které směňoval za peníze. Zběrnu vlastnil a obsluhoval asi čtyřicetiletý podivín stan. Na co těch pár drobáků, Done? Zeptal se jednou stan na důvod jeho častých návštěv. Pro mou círku Amélii, přeje si panenku. Odpověděl mu Don popravdě. Aha, to je od tebe moc pěkný, řekl Stan. Doufám, že si ji opravdu zaslouží. Na jeho tváři se rozlil široký úsměv odhalující pár tabákem z hnědlých zubů. Podivín zůstane podivínem, pomyslel si Don a vyrazil raději rychle domů. Když našetřil dostatek peněz, splnil Amélii její sen a na Vánoce jí panenku věnoval. Výkřiky radosti jeho milované dcery mu za tu námahu stály. Mary byla sice zahanbená a to nejen proto, že její dárky, oblečení na jaro a krásné modré sluneční brýle na léto byly odsunuty do kouta, ale i kvůli tomu, že se její manžel ploužil po ulicích a sbíral odpadky jako bezdomovec. Zároveň ale byla nadšená jeho odhodláním a vědomí, že ho stále miluje, jí pomohlo všechno překonat. Druhý den po vánočních prázdninách nesla Amélie panenku v náručí a s nosem vysoko zdviženým kráčela vedle Dona do školky. Amelijin nový přírůstek vyvolal u ostatních dívek radostný výskot. Všechna děvčata si s ní chtěla pohrát, ač měla doma pod postelí nebo ve skříni svou vlastní. Tahle Melabel byla přece jen nová a ze začátku se Amélie dmula píchou. Pak si ale uvědomila, že jí panenka bere veškerou pozornost. Tehdy začala Amélie panenku nenávidět a přála si, aby ji nikdy nedostala. Do konce toho dne se princezna Mel záhadně ztratila. Když se Amélie vrátila ze školky domů, Mary byla ještě v práci. Don podřimoval před televizí z drobky od buráků na košily a tak se holčička ukryla ve svém pokoji, a vymýšlela si lži. Kde máš princeznu, zlatíčko? Zeptala se Mary, když se Amélie usadila k večeři bez panenky, kterou ještě včera sotva pustila z rukou. Je v pokoji, mami, odpověděla Amélie. Jak to, že už ji nebereš k večeři sebou? Podivila se Mary. Spí, mami. A to nemá hlad? Zeptala se s úsměvem maminka. Ne mami, panenky nejí, vyštěkla nervózně Amélie. A jak se líbila děvčatům, vložil se do rozhovoru Don. Nelíbila. Tomu nevěřím. Je přece tak rozkošná. Pokusil se Don Améliei zalichotit a zlepšit jí tím náladu. Na to Amélie neodpověděla a dál se rýpala ve špagetách. Poté, co se Amélie vykoupala, šla jí Mary uložit do postele a uvědomila si, že princeznu Mel nikde nevidí. Kde je Mel? A řekni mi pravdu, Mary rozhorčením přímo z rudla. Amélie se schovala pod peřinu a rozplakala se. Nechtěla matce lhát, ale také nemohla způsobit bolest otci tím, že by se přiznala, že princeznu Mel hodila do řeky tekoucí pod mostem u jejich domu. Nebylo to moc chytré. Kdokoliv, hlavně Don, ji mohl vidět. Ale přece jen byla Amélie ještě dítě. Zničila mi ji děvčata ve škole, protože je prý ošklivá a takhle se za ní nebudu muset stydět, řekla malá Amélie. Na okamžik zavládlo ticho. Pátá vyřčená lež v tu chvíli stvrdila rozsudek. To nemyslíš vážně. Hned zítra zavolám do školky, řekla Mary. A teď už jdi spát. Tátovi nic neřeknu, dokud se to nevyřeší. Poté spokoje odešla. Nevěděla, že svou jedinou dceru možná viděla naposledy. Stávej, Beruško, no tak, nenech se prosit. Amélie se probudila celá zmatená. Nebyla ve své postýlce. Nebyla doma. Místnost byla tmavá, vlhká. A někdo jí svázal ruce. Kdo jste? Já chci domů, zašeptala dívenka ještě rozespale. Jmenuji se přízrak Lidosno Mondie, pan dlouhý nos, zaskřehotal čísi hlas za jejími zády. Zdravím tě, moje malá sladká Amélie. Pusťte mě, já chci pryč, tlakala Amélie, když zjistila, že jí hlavu svírají kožené popruhy silně upevněné ke zvláštní kovové konstrukci. Nevěděla, co si počít a tak začala křičet. První lež a střežím uši, druhá lež, to nazouvám si boty. Amélie zmlkla. Nemohla hýbat hlavou, takže zatím pana Ldosna nespatřila, ale jen do chvíle, dokud nezačal recitovat svou říkanku a dlouhými kroky kolem ní kroužit. Měl schrbená záda, rozpažené ruce a skřivené prsty. Točil se dál a dál a přitom recitoval. První lež a střežím uši, druhá lež, to nazouvám si boty. Když třetí lež zazní, dveře otvírám, při čtvrté už krk svírám. Pátá lež, když krkavci krouží, špička či celý nos mrská se v louži. Zastavil se a těkavým pohledem si ji prohlížel tváří v tvář. Když s úsměvem odhalil pár hnědých zubů, Amélie začala znovu křičet. Všimla si, že se mu na krku houpe zvláštní šperk. Tenký provaz, ověšený kousky masa, černými fialovými hnědými a také jedním čerstvým, růžovým. Šmiky, šmiky, šmik, lží nebude už víc, a po těchto slovech zatáhl za provázek u hlavy nebohé dívenky a se zhora nad její hlavou se spustilo ostří gilotýny, které jí projelo nosem. Odřezek spadl do misky pod její hlavou a z rány na něj stékala krev. Když se Amélie probudila do světla žárovky, nevnímala nic jiného než bolest a plesnivou vlhkost zdí. Zhluboka dýchala a snažila se opět neomdlít, když jí dlouhý, skroucený prst cvrknul do místa, kde dříve nosila svůj, teď už na dobro ztracený, pihovatý nosík. Hlavou jí projel blesk bolesti a pak další a další, jako během té bouřky v létě, pomyslela si. Seděli s maminkou u okna, opírali se o sebe a dívali se ven, beze strachu a v teple. Nyní však nebylo kam se schovat a blesky přicházely jeden za druhým, oslepovaly ji a vzpomínka odplula na vlnách bolesti hluboko do nitra její duše, kde bude navždy zakalená utrpením. Nevěděla, že odplouvá do tepla nevědomosti, ale pokaždé, když už byla napůl schovaná, Ldosnoc vrnknul do prázdného místa po špičce jejího nosíku, a ona se zase vrátila do smrdutého sklepa a z podpřivřených výček sledovala z jeho prstu kapat krev. Aniž by si toho byla vědoma, ronila velké slzy které se v misce na jejím klíně mísily s červenou louží. Plakala, dokud se kousek masa nezačal pohupovat na hladině slz a krve. Neplač, zlatíčko, neplač víc, kamarád ldosno vše v mžiku napraví. Pěl její mučitel, když se v rávoravě vydal přes místnost do kouta s krabicemi. Jednu z krabic zvedl, Položil ji na zem před Amélii a se skřiveným úsměvem se hrabal v jejich útrobách. Amélii klimbala hlava vyčerpáním, zápěstí ji brněla pevně utaženými pouty a palce na nohách už nějakou chvíli necítila. Když Alel dosno vyndal z krabice malé tělíčko, rázem se probrala z otupělosti a vytřeštila oči. Panenka Melabel. Ten zlý pán našel její panenku a teď se jeho špinavé dlouhé prsty zarývají do jejího buclatého tělíčka. Ne, vykřikla. Nech jí být, je moje a ty jsi zlý, pusti. Ale, ale, co pak si ji najednou chceš nechati? Však ještě včera si ji nechala s rybami plavatí. Hechtal se do sno a z nohy na nohu hopsal kolem malé Amélie s panenkou v náručí. Co ode mě chceš? Nikomu jsem neublížila. Prosím, nech mě jít domů a panenku si klidně nech. Když očka trochu natočíš, hromadu krabic uvidíš. Každá jednu hračku skrývá malých nezbedů tajemství. Tajemství, za která zaplatila malá dětská zhřešení. A jak už si jistě všimla, suvenýrů mám až, až, až. Tvoji krásnou balerínu ponechám si i tak, tak, tak a s těmi slovy vytrhl z panenky nosík, ponořil s ním ruku do mísy z krví, rozmáchl se a vrazil ho Amélii mezi rozšířené oči a červené tváře. Než Amélie omdlela, pomyslela si, že snad v tomto ošklivém sklepě zemře. A přesto, že strávila poslední hodiny v hrůze, toto uvědomění bylo to poslední, čeho se bála. Když se Amélie znovu probudila, cítila se prázdná, nemocná a opuštěná. Věděla, že je tam zlý pán s ní, čuchal k její kůži, hrál si s jejími kudrlinami a kontroloval pouta, snažil se smát tlumeně, přesto ho slyšela a děsila se bolesti, kterou pro ní má nachystanou. Snažila se dýchat pomalu, aby nezjistil, že je vzhůru. Chtěla odolat touze podívat se, co jí provedl s obličejem. Pokoušela se neplakat. On ale věděl o první chvíli, kdy procitla. Slyšel její tep, všiml si jejich sls zavíčky a smál se hlasitěji s každým úderem jejího srdce. Holčičko, kočičko, vstávej a rozesměj mě maličko. Dlouho to bylo nocí, co naposled já slyšel hrůzu, hrůzu, jež dítě v sobě nosí. Lahodný pokrm, jímž se starý já nikdy nenabaží. Šeptal a tím probouzel v Amélii ještě větší hrůzu pro tvé pyhy, jež náhrdelník můj zdobí, stejně jako mnohé další, i tobě dám možnost vykoupení. Jeden skutek prohřešení duši tvojí zapoví, dalších deset dobrých, ale život tvůj ti prodlouží. Jdi teď chodbou zapomnění. Mlha ti však připomene, lidosno má oči všude, nebojí se vzít si kousek tebe? Budeš mi chybět, holčičko. Rozepnul všechna pouta a nechal ji jí jít. Amélie necítila nic, úlevou nevyskočila ze židle a nerozběhla se chodbou pryč. Jen ochable seděla, a zírala na své konečně volné ruce v klíně. Nechápala, že jí vrátil svobodu. Proto jí dosno obejmul, zvedl jí na nohy, otočil a pomalu ji postrkoval ke dveřím vedoucím do chodby. Dlouhé minuty améliny růžové tenisky plouživě těpali po podlaze. Až když si uvědomila, že necítí ruku na rameni, otočila se. A spatřila svého mučitele stát pár metrů za sebou. Nevěděla, jestli byl tak vysoký, nebo strop tak nízký. Viděla jen, že má hlavu nakloněnou do strany, aby se ho nedotýkal. Jednou rukou Amélii zamával, zatřepotal prsty a usmál se. Poté ji už pohltila tma noci a víc neviděla. Amélii našli dalšího rána u potoka. Byla prokřehlá a na nic si nepamatovala. Přesto ale, kdo na ní pohlédl, uviděl prázdno v jejich očích a samozřejmě chybějící nosík. Pro dobro všech dokonce i děvčata ze školky později předstírala, že s Amélií není nic v nepořádku. Hrála si jako dříve a ani dospělí neuhýbali očima, když si představili hrůzu, co si musela prožít. Přízrak městečka vytanul na mysli každému, kdo o té příhodě slyšel, ale v zájmu ochrany Amélie i všech ostatních se celé městečko shodlo na tom, že se malá Amélie rozhodla zachránit vyhozenou panenku a přitom se v potoce zranila. Bylo to jednodušší a pro všechny přijatelnější. Byla to nehoda. A nehody se stávají. A tak Amélie rostla, zkrásněla a i přesto, že jí něco chybělo, se mnozí shodli, že ji právě tento nedostatek dělá ještě půvabnější. Měla mnoho příležitostí stát se na okamžik zlou a zhřešit. Ale pokaždé, když měla chuť zatahat mladší dívku za cop nebo nějakému chlapci podkopnout nohy, Zastavila jí mlha, kterou v sobě nosila. Nepamatovala si, kdy se mlžný opar objevil, ani proč. Stačilo jí vědět, že díky němu zůstává hodná. Přesto jí ale přišlo lákavé občas ji popudit. Poprvé se to stalo, když snědla kamarádce čokoládu a nepřiznala se, dokud v ní mlha nevířila tak mocně, až se pozvracela. Takových příhod se stalo mnoho a pokaždé si Amélie vzpomněla na krásnou panenku Melabel. Za okamžik se v ní mlha uklidnila, skrotila její zlé myšlenky a opět se schovala do jejího nitra. Tak čas plynul a z malé holčičky se stala žena. Říkalo se, že krásné ženy jsou nebezpečné a to hlavně sami sobě. A Amélie byla pro svou nedokonalost o to více nebezpečná. Žila s pokorou, byla milá a oddaná. S úsměvem na tváři pomáhala starším a vychovávala mladší. Byla svatou panou městečka. Každý jí záviděl a snažil se v sobě najít podobnou ctnost, jakou sebou nesla ona. Čím však byla větší modlou, tím větší ji ovládal chtíč, chuť mít vše a zničit ty ctnostné představy o ní samé. Za ta léta už znala svou mlhu. Věřila v ní a nechávala se jí zastrašit. Ledosno ji sledoval a toužil, aby provedla něco neodpustitelného něco tak hrozného, že by si ji mohl opět vzít. Nenáviděl, jak dobrou se stala, přestože to byl jeho záměr, když jí mlhu věnoval. Nenáviděl, jak moc jí celé městečko miluje. A miloval, že je Amélie ve svých nejlepších, nejkrásnějších letech připravená popudit mlhu a vplout do jeho náručí. A tak čekal a nečekal dlouho. Jednoho dne se ve městě objevil Johnny. Johnny to byl sakra chlap. Široká ramena, nadutý poklopec a v koutku úst špetku chlípnosti. Pohrdal Amélií a jejími přednostmi. Chtěl ji dostat, a zničit její dobro. Chtěl ji skazit a ukázat městu, že i dívka jejich vlastností zakopne, že úcta zemře stejně rychle jako moucha v mrazu, že on, Johnny, získá jejich světici. Proto Amélie nadbíhal, okouzlil ji a objímal svášní dravého zvířete na lovu. Amélie mu podlehla. Vytratila se do noci a nechala se uctívat jako žena. Mlha ji nedokázala zastavit, i když v ní vířila stejně naléhavě jako chtíč. Ten ale utišit nedokázala. Zaprodala se, zahodila svou ctnost a stala se nečistou. Jak malicherné, řeknete si, za to si nezaslouží takový trest – ale pan dlouhý nos bedlivě a toužebně sledoval každý její krok, a stačil mu tento poslední prohřešek, který navždy odvál možnost vykoupení. A tak se s hlavou skloněnou a dlaněmi v klíně probudila Amélie opět v poutech. A stejně jako tehdy kráčel kolem ní, z nohy na nohu hopsal, smál se a u toho šeptal. Malá, krásná Amélie, byla si necudná a za to tě ludosno pěkně zlechtá. <há> Starý pán na tebe čekal spoustu let, teď si tě i s Johnem odvede, skřehotal. Pak ji lechtal. Lechtal ji, když seděla na židli, svázaná, oči vytřeštěné a s hlavou zvrácenou. Chechtal se, když nechty projeli kůží, drásal a trhal, trhal a smál se, pěl dětské říkanky a nechal se smáčet krví stejně rudou, jako byly vlasy jeho, nyní navždy, Amélie. Městečko získalo o přízraku nový příběh. Vyprávěli si jej za nocí, kdy venku řádil děs hromů a blesků. Vyprávěli ho za nocí, kdy se dítě provinilo nějakou neplechou a později jej vyprávěli dívkám, které se nechali lehce unést láskou. Někdo říká, že si to všechno jen vymyslel starý Don. Ten, který stále s vozíkem objíždí městečko a sbírá plechovky pro svou ztracenou dceru. Mnozí si myslí, že je to pouhá snůžka děsů, ale i tak se to bojí říct nahlas. A někdo stále páchá zlo jen proto, aby ukojil zvědavost a pod pohrůžkou smrti spatřil Lodosna na vlastní oči. Co ale nikdo z nich neví je, že pan Ldosno je k zastižení od pondělí do pátku bezběrně za mostem. Podivín stan vás za ním zavede. Růžena Strnadová je nadšený umělec a knihomol. Má ráda všechny žánry, nejvíce však hororové příběhy a předně mistra Kinga, který je jejím vzorem od 11 let, kdy mohla v knihovně prvně vejít do dospělácké sekce a také později, když začala psát povídky. Napsaní ji těší, že si může hrát z osudy postav, měnit celé vesmíry a svými nápady děsit přátelé. Dále se ráda věnuje hraní na ukulele, malování, skládání puclí a lezení ferat. Děkujeme vám za poslech a nezapomeňte kliknout na odběr našeho YouTube kanálu, aby vám neutekla žádná nová audiokniha či zajímavý pořad.